Krásný večer, vítejte u prvního dílu pořadu životní příběhy. Dnes se podíváme na jednoho z nejoblíbenějších herců francouzských komedí, Louis de Finé. Narodil se 31. července 1914 ve Francii. Narodil se jako nejmladší ze tří dětí roditům, kteří přišli do Francie v roce 1904 ze španělské Sevily. Měl sestru Marii, která se dožila 84 let a zemřela v roce 1993, a bratra Charlesa, který byl ve svých 31 letech zastřelen ve druhé světové válce v roce 1939. Jeho otec byl ve Španělsku právník, ale ve Francii se věnoval broušení a prodeji klenotů. Kamarádi a blízcí mu říkali fufu. Mluvil španělsky, francouzsky a anglicky. Dětství rád maloval a hrál na piano. V dospívání nikdy nevydržel v žádném zaměstnání a odevšať ho vyhodili. Pracoval například jako kožešník, dekoratér, aranžér, účetní a prodavač. Na přelomu 30. let začal pracovat jako pianista v Paříži. Během toho absolvoval jeden rok Simonovi herecké kurzy, <kly> školy a kurzy. V roce 1936 se oženil s Germain Carrier a s níž měl syna Daniela, který se narodil v roce 1937. Jeho manželka Germain ho motivovala k tomu, aby se dal na hereckou kariéru, jelikož měl Louis obrovský strach z odmítání a navíc byl velmi plachý a tichý. Manželství vydrželo 6 let a tak se v roce 1942 rozvedli. O rok později, v roce 1943, v dobách francouzské okupace, se oženil s Jean Berthelemy de Mapassant. Ta se prý zamilovala do mladíka, který hrál jazz jako bůh. Byli spolu 40 let. Z Jean měl dva syny, Patrika, narozeného v roce 1944, a Olivera, který se narodil v roce 1949. Všechny tři jeho děti jsou i dnes naživu. Patrick je lékař a Olivier se několik let věnoval herectví. Dokonce si zahrál i v několika filmech po boku svého otce. Později pracoval jako pilot letadel Concorde pro Air France. Louis de Finé začínal na prknek divadla a občas si zahrál v malých rolích. Zajímavé je, že i když získal téměř celosvětový status filmové hvězdy, divadlo nikdy neopustil a stál na prknek stejně jako před kamerou. A to možná přispělo k jeho zdravotnímu stavu. V roce 1945 přišla první filmová role ve francouzském filmu La Tentation de Barbizon, v angličtině The Temptation of Barbizon. Louis de v tomto filmu řekne dvě věty a v celém filmu se objeví na 40 sekund čistého času. V dalších 20 letech si zahraje ve 130 filmech, v přibližně 80 filmech hraje menší role, než je mu nabídnuta hlavní role ve filmech. A to se jako později ukáže, že se to rozhodně vyplatilo. Jeho prv... jako první velké slávy dosáhl ve filmu Velký Flám z roku 1966, který vidělo ve Francii 17 milionů diváků a dlouhodobě to byl nejnavštěvovanější film ve Francii. U nás jsou jedny z nejznámějších filmů, ať už šestidílní Četníci, trilogie Fantomas nebo další zábavné komedie. Oblíbený byl po celé západní Evropě a později byl velmi populární ve východní Evropě, včetně Sovětského svazu a Československa, kde k jeho oblíbenosti ještě přispěl úžasný daber František Filipovský, který svého dabovaného herce přežil o deset let. Herec byl proslulý svým perfekcionalistem, Perfekcionismem, pardon, prý naprosto prahl potom, aby bylo vše okolo něj dokonalé. Na svých filmech si dávala záležet a byl schopný své scény i několikrát přetáčet, aby byly opravdu dotažené. Není proto divu, že se rozhodl proskoumat i to, jak ho dabují v jiných zemích světa. Louis si nechal přehrát nepřeberné množství ná. Ne a nad výkonem Františka Filipovského se mu zatajil dech. Chtěl, aby česká herecká legenda věděla, že si jeho práce váží, a tak se rozhodl Filipovskému napsat dopis, ve kterém ho chválil a poděkoval mu. Sám Filipovský byl z dopisu naprosto v šoku. Louis Finé plánoval v 80. letech navštívit Československo, kam by přijel po hostování v německé televizi. Podle publicisty Petra Burdy však k této cestě nedošlo, protože setkání těchto dvou hereckých géniů zabránil tehdejší režim. Jeho herecký styl se opíral o živelnou komiku a neuvěřitelné mimické schopnosti, jež zdědil hlavně po matce, kterému vynesla přes dívku muž tisíce tváří nebo muž z tváří z gumy. Své typické grimasy okoukal z grotesek s Charlie Chaplinem, Kačerem Donaldem i od Laurela a Hardyho. Louis de miloval svoji rodinu, zahradu a film. Žil na zámku Clermont na Loire u Nantes, rád trávil čas ve skleníku, kde se věnoval růžím. Podařilo se mu vyšlechtit oranžovou La Rose de Louis de která je oficiálně uznávaným druhem. V roce 1973 získal rytířský řád. Louis de Finé počátkem 70. let prodělal dva infarkty a výrazně omezil své hraní, ale nikdy se ho plně nevzdal. Definé měl problém se srdcem a s každou svojí rolí, ve kterých představoval různé cholerické postavy, riskoval srdeční infarkt, jenž prodělal po skončení natáčení filmu Četník a Četnice a na který nakonec dne 27. ledna 1983 také zemřel ve věku 68 let. Pro zajímavost režisér Jean Girold, který režíroval všechny Četníky, zemřel o půl roku dříve sedm dní před posledními narozeninami Louis de Finé. 24. července 1982 ve věku 58 let po dotočení posledního filmu Četník a Četnice. Četník a Četnice je tedy poslední film, kde jsme mohli vidět jak režii Jeana Girolta, tak hercovi úžasné herecké schopnosti. Jeho filmy se těší oblíbenosti i dnes a navždy zůstane velkou ikonou francouzského filmu. V příštím díle se podíváme na životní příběh výjimečného muže. Bude to životní příběh Nikola Tesly.